k očním onemocněním, u kterých lze využít vazodilatačního hojivého a protidegenerativního efektu nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag, patří atrofie optického nervu, zelený zákal, šeroslepost. U atrofie nervů optiku dochází vlastně k poškození po předchozích zánětech, ale taky stářím, aterosklerózou, atrofuje nerv při glaukomu a ischemické neuropatii optiku. Zhoršené cévní zásobení a okysličení je významným faktorem, které podmiňuje vznik onemocnění. V těchto případech lze jako doplňkovou a udržovací léčbu použít výrazný vazodilatační efekt na kapiláry a prekapiláry, který magnetoterapie má a vede ke zlepšení mikrocirkulace okysličené krve a přísunu živin. Zvýšený metabolický obrat a protizánětlivý efekt mírní průběh atrofie zrakového nervu a pozitivně se projeví i při poruše funkce sítnicových tyčinek u šeroslepoty. Většinou aplikujeme pomocí selenoidu na obě oči současně. U glaukomu dochází k poškozování axonu retinálních buněk a k defektům zorného pole a může vést až k slepotě. Na poškození se jako hlavní faktor podílí zvýšený nitroční tlak, znížená perfuze očního bulbu a z toho vyplývající porucha cirkulace nitroční tekutiny. Další rizikové faktory jsou hypertenze, diabetes mellitus, genetické dispozice, myopatie, vaskulární choroby. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag se pozitivně uplatní opět svoji schopnosti významně zlepšit mikrocirkulaci v exponovaných tkáních. To znamená dilataci prekapilár a kapilár, zlepšuje přísun okysličené krve a upravuje cirkulační poměry v oblasti celé očnice.